Martinusáci, já jsem Lucka a pracuji v Martinusu jako produktová manažerka. Znát mě můžete třeba z newsletteru, který vám posílám. A já tady pro vás dneska mám svých 5 tipů na knižní vánoční dárky. První knihou, kterou bych vám doporučila, je kniha Jiřího Háječka Vzpomínky na jednu vesnickou tancovačku. Jiří Háječek získal za svý 2 romány už 2 ocenění Magnesia Litera a tohle je zatím jeho nejčerstvější počin. Je to vlastně sbírka povídek napříč jeho spisovatelskou dráhou a já osobně ji považuji za nejlepší, protože pokud někdo dokáže popsat naprosto realisticky český venkov a český venkovský prostředí, tak je to právě Jiří Háječek. Vlastně v jeho knihách, když čtete, tak to je, jako byste ty příběhy opravdu žili. Mým druhým knižním typem je román To je život od autora Dana Rouce. A tahle kniha je naprosto dokonalá pro všechny, kteří milují Paříž, milují Francii, milují umění a nesnáší klišé. Třetím knižním typem je úplně horká knižní novinka od Ani Geislerové PS, což je sbírka jejich fejetonů z časopisu Elle. A ta kniha je typograficky strašně krásně vyvedená, a to nejenom zvenku, ale i zevnitř, je plná ilustrací různých. A vůbec to není tak nějak jako zbytečné a lehké téma. Anja Geislerová tady popisuje vlastně věci, které se dějí v životě ženy a snaží se je pojmenovat a je v nich velmi poetická a velmi půvabná. Je to úplně skvělá kniha, kterou rozhodně doporučuji. Když bych měla ukázat na jednu z úplně nejlepších knih, který jsem četla, tak je to rozhodně román Marta v roce vetřelce od Petry Soukupové. Soukupovou považuji obecně za asi nejtalentovanější současnou českou spisovatelku a v tomhle románě ona popisuje život mladé dívky, která nastupuje do prvního ročníku vysoké školy a dokáže si naprosto brilantním způsobem zničit život, a to úplně jednoduše. To strašně realistický, strašně moc český a naprosto dokonalý. Tak mým posledním knižním typem na Vánoce je román To prší moře od Radky Třeštíkové. Na této knize se mi strašně líbilo, že autorka vymyslela hlavní postavu, která je bytostně nesympatická, bytostně negativní, ale je napsaná tak strašně dobře, že se s ní čtenář dokáže úplně ztotožnit a strašně jí fandí. A je to jedna z úplně nejlepších knih letošního roku, podle mého názoru. A kdyby vás třeba některý z mých knižních typů zaujal a chtěli jste si některou z těch knih pořídit pod stromeček sobě nebo někomu ze svých blízkých, tak stačí, když do objednávky zadáte kód Typy od Lucie a dostanete od nás dopravu zdarma. Pokud plánujete někomu ze svých blízkých dát po stromeček knížku, tak určitě by se hodilo k tomu dát i poukázku na 2 hodiny na čtení. A tohle poukázku od nás dostanete k každé objednávce knížek. Pokud byste si chtěli třeba tohle konkrétní knížku přečíst, tak stačí, když na Instagram vyfotíte svoji nejoblíbenější knihu, označíte Martinus, dáte tam hashtag Martinusáci radí a za týden jednoho z vás vyberu a tohle knížku mu pošlu. Tak to bude ode mě všechno, tak se mějte hezky, mějte hezké Vánoce a ahoj.